Možná jste na začátku tohoto roku zaregistrovali stream, který byl ten nejdelší v české historii. Streamoval to Cuky, máme mimochodem i nedávné video, kde se vyjádřil k tomu, kolik vydělal z Sabatonu, což byl právě ta událost, kde streamoval 2 měsíce nepřetržitě. Ale co když vám řeknu, že existuje streamer, který streamuje už 2 roky, bez přestávky, bez toho, aniž by vypl kamery. Jeho jméno je Piat, streamuje už 829 dní, momentálně teda, když se dáme live, tak není bohužel na kameře, nemůžeme o tom zahlídnout, nevím, co tady to píše, ale očividně nějak se asi omlouvá, že možná šel do obchodu, nevím, ale prostě můžete si vybrat z 3 jeho kamer. Když si klikneme na jeho účet, klikneme si na živě, tak tady vidíme 3 kamery, kde prostě moc lidí se nepohybuje, má tam od nějakých jako většinou 20 až 70 diváků, ale jde o to, že nepřetržitě streamuje svůj život, kde ve většině případech buď spí, anebo je za počítačem. Občas se teda odskočí, ale není to asi na nějakou dlouhou dobu. V 99% případů je prostě na kameře. Mimochodem celý tady tohle video zpracoval opět Pepezilla, takže náš oblíbený tvůrce Čech, který tvoří anglická videa o ruském internetu, že budu reagovat v podstatě na tohle video, takže pokud vás ho zajímá, doporučuji se na to podívat. Pokud rozumíte anglicky, já to samozřejmě zpracuju do svého videa, svoji reakci, svůj názor svým divákům. Takže v tomhle videu si zodpovíme, kdo Piat je, proč tenhle stream tvoří, jak vydělává peníze, protože nemá zaplý žádný donaty a celkově si zaobalíme jeho personu. Pojďme na to. Začal streamovat už 25. listopadu roku 2021, což vychází na těch 829 dní momentálně a je to šílený. Já jsem si nedokázal představit ani ty 2 měsíce nepřetržitého streamování, který streamoval Cuky, kde ve většině případech prostě buď spal, nebo právě byl u kompu a snažil se tvořit nějaký content a on to vezme strašně vaše soukromí. On má ještě k tomu přítelkyni, takže jí se nemohl věnovat dostatek času, nemohl dělat nic jiného, než sedět u počítače, nemohl se dostat ven, nemohl nikam zajet pořádně, prostě jenom seděl za počítačem a tohle to stejný tady má Piat, akorát už to má prostě 2 roky. Já bych řekl, že ten Piat to tolik nehrotí, protože Cuky prostě se snažil, že jo, dělat ten content, aby tam prostě nahanal ty lidi, aby měl tam ty donaty, ty suby a tak dále, protože on z toho vydělával, z toho se prodlužoval právě ten stream. Tady Piat většinu času nemluví, jen očividně pracuje nebo si dělá nějaký svůj vlastní research, hraje občas videohry nebo kouká na YouTube a tak dále, na anime. Ale pro ně to aspoň energicky není tak vysilující. I tak je to ale strašný zásah do vašeho soukromí. Já vím, že když se vytvářel Twitch, v té době to byl ještě Justin TV, tak jeden z tvůrců právě toho Justin TV, který se pokud se nemýlím jmenoval Justin, tak streamoval taky měsíc nebo 2 nepřetržitě svůj život, aby právě napromoval tu stránku, aby ukázal tady svět streamování jako mezi širší publikum. Pokud se nepletu, tak potom byl i na nějakým jako interview a tak dále. Takže tady ta myšlenka sdělení toho svého života a propagování není úplně nová. Už je to tady prostě od vzniku live streamu jako takového v podstatě, ale rozhodně to není nic příjemného a co by zvládl úplně každý. Já osobně jsem nad tím taky přemýšlel, ale rozhodl jsem se to nedělat z toho důvodu, že chci točit taky nějaký videa, kde já si tady prostě často zasekávám a kdybych tady měl chat, tak by to bylo dost nepříjemný. Plus chci mít prostě svoje soukromí, chci si odběhnout kdykoliv můžu, prostě aspoň i když jsem u počítače většinu času, tak prostě třeba na 2, na 3 hodiny prostě odejít ven nebo na 1,5 hodiny aspoň. Chápete mě, jo? Tohle to mi přijde jako totálně šílený. První za zmínku stojí jeho zvláštní videa, který se začaly objevovat někdy v létě roku 2022 a jak vidíte, tak ten nemá úplně málo views a to tady zmiňuje potom Pepezilla a překládá to, protože já neumím rusky tolik. Ty videa se jmenují něco jako teaser, meeting Listvinica a jezení šašliků, teaser v hledáčku o té listvinice a tak něco. To prostě mimochodem je nějakého slovo, který on si vymyslel a používá ho na různé věci. Já ty ruský reference tolik nechápu, ale snad jakože to jsou nějaký složený 2 slova dohromady a snad se to podobá ještě ruskému označení pro slovo panic, co jsem tak pochopil, co tady Pepezilla vysvětloval. A prostě jakoby jsou to takový velmi zvláštní videa, kdy on tam prakticky jenom buď vaří, prostě chodí tam, ukazuje nějaký jako třeba vánoční stromek nebo něco takového a prostě je to zvláštní, jo. Někde tam je na procházce, nebo prostě tam ukazuje snad jako holuby nebo něco takového. Prostě takový úplně zvláštní videa, totálně random. Nechápu, proč nabral ani tolik views, asi jenom kvůli tomu týzování, že tam prostě to píše tak jako zajímavě, že to je mysterious, nebo jak to vysvětlit. A možná i z toho důvodu, že o něm nějaký ruští tvůrci tvořili video, tak na základě toho se lidi pustili jeho následující videa a tak dále. Jeho tady to video má nejsledovanější 660 000 views, což je crazy prostě. Těch jako 200, 100 a tak dále, jo, co tady je, tak to je prostě crazy. Mimochodem, co tady už mluvím, tak Piat tady očividně už je doma, takže za chvilku zase ke svýmu streamu, takže máme pokračujeme. Ty jeho videa nám asi neřeknou nic zajímavého, až na to, že on tam často jako mluví takovou zvláštní ruštinou, protože se vydává za Číňana, který se teprve učí rusky. A proto je to takovou jako zajímavou hatmatilkou ruskou, že i v tom popisku tu svoji mluvu popisuje tak, nebo to své skloňování je takový, jak kdyby se zrovna učil rusky. Ale když se potom podíváte právě na něho nějaký Path of Exile tady videa starší, tak zjistíte, že jeho mluva je naprosto normální a že mluví bez problémů
Instagramu. Je to trochu divný týpek, ale snaží se trochu trolit lidi, což dělá kde kdo. Nemůžeme ho na základě toho odsuzovat a tak dále. Jo, je to zajímavé, že tohle se vůbec rozhodlo udělat. Pokud to ještě nechápete, nebojte se, pochopíte víc o jeho osobnosti, jak se dostaneme hlouběji do odhalování toho, proč to dělá, proč se tak rozhodl. Jak jsem říkal, on veřejně mluví o tom, že je to původně Číňan a že žije v Číně, jenom prostě z trolů a z toho, aby vytvořil nějaký vtípky o tom. Očividně to je nějaký jeho styl humoru. Právě tady Pepezilla dokázal, že nežije v Číně na základě tady toho videa, kde právě jsou nějaký ty holuby, kde se ho někdo zeptal, kde je ten park, který se objevuje v tom videu. A on tady napsal, že žije v nějakém čínském městě, ale každopádně v jiném videu tady prostě jde vidět, jak máme nějakou vlajkou, tam vidět nějaký ohniště, sloup a tak dále. A na základě toho tady usoudil Pepezilla nebo si dohledal, že žije v Žerhinsku. Tady je vidět asi i ten sloup. Takže tolik k tomu, aby se pochopilo, že to je jenom trolí, si to dělá jenom srandu, což on potom napsal i do popisku toho jeho streamu. Pokud se nepletu, tak by to mělo být něco z tohohle z toho. Přestínám, že jsem Číňan kvůli Roflovi, prostě Rofl, že jo, anglický označení nebo zkrátka pro smích. Oni mají různé osobnosti na internetu, dá se to pochopit, že se to jenom dělá srandu. Nevidím na tom nic špatného. Jo, oni byli i nějaký konspirační teorie i o tom, proč začal mluvit tak, jak začal mluvit, že skládá špatně věty. I když v těch jeho starších videích z toho Path of Exile, tak tam mluvil naprosto normálně, takže byly nějaký konspirační teorie, že měl nějakou bouračku, prostě spadl na hlavu nebo něco takového. A nebo to je prostě troll, což se ukázalo jako ta pravá pointa. A to, že to v podstatě troll, tak právě odhaluje ten jeho popisek pod tím jeho videem, kde opět je to v ruštině, každopádně v překladu se tam píše něco v tom smyslu, že prostě streamuje svůj den na základě nějakých jako free kamer, hledá i nějaký kamarády, ale ten nejdelší odstavec tady je popisovaný, že to dělá z toho důvodu hlavně, jelikož hledá nějaký podobně smýšlející lidi, kteří se zajímají o podobnou věc jako on, a to jsou nějaký literární technologie na základě i jako AIčka, ChatGPT, bla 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 bla, prostě něco ohledně literatury, což mi přijde docela zajímavý a cool. A teď se tam očividně jako tvoří kamarády a tvoří se lidi, kteří by to s ním asi probírali, I don't know. Každopádně má 200 000 odběratelů, těch jako diváků tady nemá moc, ale co je zajímavý je, že prostě jeho počet lajků a dislajků je taky velmi jako zajímavý a hnedka jako to bude z důvodu, který se tady ukážeme, a asi úplně chápu už proč to je. Já jsem si teďka říkal, že možná to byl nějaká ještě kontroverzní osoba i na základě jako jiných věcí, je třeba z důvodu proč dělá ten stream, ale spíše to z toho důvodu, co propaguje. Z toho popisku každopádně jde usoudit, že očividně není úplný hlupák, ty situace špatně artikuloval nebo špatně frázoval věty a slova, tak byly prostě jenom pro joke, a očividně je vzdělaný a o tom by mohly vypovídat i tady nějakýho vědecký knížky a tak dále, který má na nějakýho další kameře. Minimálně to tak může působit. No pak je tu popisovaný, že vlastně má teda 3 kamery, 1, 2 nebo 3, ale jeho streamy jsou většinou poměrně mrtví, protože on tam má prostě o nějaký 20 do 70 diváků, jak už jsem říkal, jeho chat je poměrně taky jako mrtvej, jelikož dělá 2 různé věci, a to buď spí, anebo je za svým počítačem. Nějak nekomunikuje úplně moc se svým chatem. Reference mimochodem na český streamery, protože Pepezilla Česka, let's go, krása, parádička. Nedělá to právě teda ten stream za účelem z toho, aby na sebe nabral pozornost, ale právě hledá jen ten níž lidí, kteří mu budou rozumět a který zaujme i na základě toho, že právě dělá ty literární technologie a tak dále. Ne vůbec, jakým smyslu to myslí, ale hele, lidi jsou různí, dělají různé šílenosti. Zajímavý způsob, jak se dostat k lidem, kteří dělají něco podobného jak ty asi. Já jsem viděl třeba už i na Twitchi, jsem to viděl už více lidí, že někteří streamují i coworking. To je způsob, kdy se ti streameři snaží být víc produktivní. Což znamená, že oni 50 minut pracují a potom třeba 15 minut si povídají s chatem. A snaží se i nebejt sami, protože pro lidi, kteří pracují z domu, tak se můžou cítit dost často sami třeba i, protože nechodí tolik ven, nesocializují se tolik, takže tohle by jim mohlo trochu víc pomoct. Což by mohl být případ i tohohle týpečka, ale on nemá očividně stanovený čas přímo, kdy si povídá s chatem a kdy pracuje, ale má to tak prostě různě random. Každopádně pod jeho streamu máte QR kód, a pokud se ptáte, že ten QR kód je na právě peníze a na donaty, tak ne, není. Tam najdete, jak se jmenuješ, odkud jsi a jak starý jsi. On to vyhledal, teda Pepezilla přeložil, jmenuje se Tan Sunny, nebo tak něco. Je mu 41, i když všichni říkají, že mu je 15 a že je teda v Číně někde ve Wuhanu, nevím. Což tím pádem, když tam napíše tohle, tak nevím, jestli jako i ty další 2 věci jsou pravdivý, jo, takže no nic. Mimochodem, on většinou v levé části toho streamu má vždycky reklamu na něco. Dřív prej propagoval nějaký instantní nudle. Každopádně v dnešní době to je
je YouTube channel, který se zaměřuje na nějaký Rusy, kteří byli součástí toho konfliktu, který se momentálně řeší. Asi víte, na co narážím. No a celkově, proč má tolik dislikeů, tak asi jasný, protože tohle to propaguje jenom jednu stranu. Celkově ten YouTube channel propaguje jenom jednu stranu tohle z toho konfliktu. Pak tady má i takhle Zetko právě, který je vidět u jeho stolu, u jeho počítače. Součástí toho je v jeho pokoji je tady i obrovská fotka Vladimíra a vedle toho i ruská vlajka, což prostě naznačuje, že očividně si vybral svoji stranu. Za mě si vybral rozhodně tu horší stranu, hele, ale to tady nebudeme rozbírat politický jako situaci, že jo. Takže na to máme svůj názor a logicky uvažující lidi to budou mít podobně nebo stejně. Já do to nemůžu zabíhat, protože jinak se tady objeví v komentářích zase lidi, kteří mi psali pod moje video pod hlavním kanálem, kde jsem měsíc před tím konfliktem rozebíral, co se mezi těma dvěma zeměma stalo, a jakmile to vypuklo, tak se tam objevili, že ale jako tragičtí lidi. Jako jestli se chcete někdy jako zasmát, tak si vemte popcorn a koukněte se na moje video o tomhle konfliktu na hlavním kanále Huňáč. Takže já tady do toho nebudu zabíhat, to je ten důvod, proč to tady nechci rozebírat, jo. Ale pojďme dál tady k Piátovi. On tady potom má připravený komentář, kde má nějaký pravidla. Jakože nebejt hnusnej, nepoužívat sprostý slova nebo silné nadávky. Zakazuje, aby tam byli stupidní děti a Ukrajinci, takže odpovězte si na to sami. Proč se tam asi objevilo tolik dislikeů pod tím jeho streamem? Je to smutný, bohužel. A vzhledem k tomu, že tohle je naprosto odlišný stream oproti těm, na který je většina lidí zvyklý, tak má i bota, který tam odpovídá na ty nejčastější otázky, aby na to nemusel odpovídat furt sám. To je, co je důvod toho, že takhle streamuje a proč má vypnutý donát. V tom jednom komentáři se píše, že vlastně hledá to už, co už jsem říkal, stejně smýšlející lidi, kteří by měli zájem například o jeho startup na základě právě těch literárních technologií a tak dále. A druhá odpověď od toho bota, proč nejsou doná, jelikož mu to přijde neetický, jelikož očividně nedělá prakticky nic na tom streamu, co by nějak mělo zabavit lidi a tak dále. Proč je potichu většinu času toho streamu, na to on odpovídá, nebo na to možná má taky toho bota s odpovědí, že takhle se rozhodlo, že ten stream bude vypadat. Což on občas porušuje, právě když například hraje Path of Exile, nebo reaguje prostě na nějaký YouTube videjka a tak dále a tak dále. I prý ty jeho komentáře pod videem jsou ultra funny, i ty jeho odpovědi jsou zajímavý, ale to si tady nebudem popisovat, protože to nedokážu vysvětlit tak funny, jak právě to udělal třeba Papis, ale kdybyste měli kouknout i na jeho video. Pokud se ptáte teda, odkud bere peníze, tak on očividně dělal spoustu různých věcí. To, proč teďka momentálně nepracuje, má za důvod ten, že očividně před 2 lety musel opustit jeho práci, jelikož jeho táta má nějaký zdravotní problémy a musí se starat o něj, což čas od času jeho táta se objevuje prostě na těch kamerách, že se tam například umývá nějaký nádobí nebo něco takového. Tady očividně ten jeho táta, jak se tam právě něco třeba umývá, jo, takže je tomu poměrně jednoduchý věřit, ale na základě toho právě on opustil tu svoji práci, ale prej jako vzhledem k tomu, že má 42, tak dělal poměrně dost věcí. Například pracoval nějaký kanceláři za nějakých 10 000 rublů, což je asi $100 jenom, ale v Rusku asi s tím můžete vyžít, vůbec netuším. Měl nějaký biznis s překupováním věcí a chvilku byl snad i profesionální pokerový hráč, takže se na základě těch věcí pomalečku uschovával nějaký peníze a z toho následně teďka žije. Ukázal například jeho bankovní účet s nějakýma 2 milionama rublů, což je asi $22 000, což je očividně fakt hodně a pro jeho takovýhle životní styl je to dostačující. Ještě jednu věc bych tady rád zmínil, a to, že nějaký ruský tvůrce o něm tvořil v minulosti taky video, který se jmenuje snad Šeči nebo něco takového, on to tady hodil i do překladače Papisa, protože to nedokázal vysvětlit. A to video má nějakých, jak tady vidět, 905 000 zhlédnutí a udělal mu to poměrně velký jako hype tomu člověkovi, tomu streamerovi, a on si tam jako zodpovídal podobné otázky, jak tady zodpovídáme my, jelikož se to dostalo mezi velkou hromadu lidí a on by na základě toho mohl najít ty lidi, kteří by se zajímali o ten jeho koníček a o ten jeho startup a mohl by to vypnout, ale on místo toho byl velmi naštvaný a napsal asi nějakých jako 10 komentářů pod to jeho video. Tady mimochodem jsou vidět ty komentáře, jak vidíte slohovky, a on tam claimnul ty pointy, že je anti-Ukrajinec a tak dále, což podle jeho slov, co napsal v těch komentářích, není prej pravda. Mimochodem, mezi tím se tu točím to video, což je nějakých 40 minut, tak on se stále nevrátil, takže on si dává očividně od toho počítače a od toho streamu taky poměrně dlouhý pauzy. Jako možná, že je někde na výletě, protože tady už jakoby celý těch 11 hodin už tady je napsaný tady ten text, takže vůbec nechápu, proč to má teda vůbec zapít, když tam teďka momentálně není, ale hele, pokud jako to má být nějak nepřetržitý stream, tak asi tomu rozumím. Ale on má nějaký 2 miliony zhlédnutí za měsíc, takže on si má zapít zpeněžení aspoň, tak si myslím, že i tomu může vydělávat slušný peníze, bych řekl. Vůbec nevím, jak to má, ale jako já mám premium, takže nevím ani, jestli by mi vyskočila reklama na tom streamu. Kdo ví, třeba z toho taky něco vydělává, anebo je to vůbec málo, že jo. No, každopádně to je všechno. Co si o něm myslíte, vy napište do komentářů, snad jsem to tady popsal dostatečně. Chodíte na Papislův kanál, jestli čekněte jeho verzi, jeho video. Já se loučím, mějte se, zatím, ahoj.